a připraví se Petr Koželuch, Polter a dále se připraví Showtime, Kokoriko, Kvenpěk a Top Quality. Martina Tošovská s koněm Kvídám Belém NZ dokončila parku v čase 81,2 setiny sekundy a 8 trestných bodů. Aldi je sedmiletý valák u belgického sportovního koně po otci kovní Rebel Vendale, matky Lagvita, pan Oris o Charter Pomes. Majitelkou koně je paní Andrea Nahodilová.